We are the farmers. Čau lidi, tak já vás vítám u dalšího videa a dneska je to zkus 16 challenge, 100% nemožný a když se zasměju pětkrát, tak udělám merch a vy si o něj zasoutěžíte. Dělám 10 kusů a vy si o něj zasoutěžíte. Je to 100% nemožné a jde. Nebo jenom nemožné. Dobrý vrtulník. Dobrý procek. Au. Chudák. V pohodě, easy. Co to je, vidra? Nebo co to je? Jo, asi vidra. Chudák. Dobrá skluzavka. Wow. Au. Jak se tváří projekt. Au. Chudák. Ještě větší chudák. Did perfect, druhý did perfect. Au. Ale nesmál se, jenom jsem říkal druhý perfect. Bolelo. Jsem strana. Asi tam patříš. To je to. Au. A to nebolelo, to bylo vidět. Jo. To vím. Srdce. Nějak to nejelo. Au. Kámo, cože, fuj, bro. Au. Já nic? Kamzík? Takhle se to natáčelo. O ne! O ne! Kam tam byl šutr? To je beton, nebo co? Počkej, co to je? Teďka. Tady ještě vám ukážu normální, ne? Vám tady ukážu pár defektů. Teď, jo, pojď. O, kámo.
Tak dáme normální rychlost. Dobře, ono. Nápusa má, to je v pohodě. Ale on basketbalový míč je celkem tvrdý, počkej, já ho přinesu, počkej. A nebo taky ne, protože nevím, kde je. Tak jdem dál. Počkej, co se tady stalo? No to nechci. Co dělá? Au. Ne. Tohle bylo vtipný, ale jsem smál se. Au. A tam toho musel taky bolet. Ty hajsl, ty si musíš to. Tam postavil ten koš. Wow. Ale ne teďka vážně. Tam kdo tohle naučil se. Teďka ten táta udělal. No to jsem věděl, prostě udělal. Karma. Ale je to tvrdý, já byl v čemplareně a je to hodně tvrdý. Příroda, no. Co to? Chudák. Počkej, já vám to přetočím. Ona tam ještě mňoukla. Chudák. Karma. Počkej, on tam má tady odřeznout toho. Počkej, nějako se ztratilo. Vážně. Mě to nebaví, hoši. Kolik je? Myslím. Takže jo, já si myslím, že by to pro tohle video stačilo. A jestli chcete merch, abych ho prodával, a vy byste ho kupovali, tak za 100, já za to nechci moc, já se nechci podělávat. Pište dolů do komentářů, kdo šel zase. Čau.